to jsi? Já jsem v letadlu. Je tam kopy na šalíci, jo? No, vypadá to, jak už jsme ve mléku. Co? Ale vypadá jako že takovou skamu. Nie, že já tam budem s plnou pusou na tom videu. Co to by? Co to by? Chceš, aby se tě vyfotila? Ne, nemusím. Saši, chceš být na YouTube? Jo? Možná, že to internet. Hry si hraj. Nikomu nejde internet, jestli musíš pozorat. Musíš vybrat tuto hru na mě. Ale já nevím jak. Já zase musím jít. Přesunu si a hry. Mám kalkulačku.